Londýnská ulice Piccadilly vede od Hyde Park Corner na západě až k Piccadilly Circus na východě. Na jihu se rozkládá St. James's a Green Park. Piccadilly je jednou z nejširších a nejrovnějších ulic v centru Londýna. Je domovem některých výhlasných budov, jako například Fortnum & Mace a Ritz. Já si však zaskočím tamhle pro něco poněkud speciálního. Burlington Arcade vede kolmo k Piccadilly a je v podstatě stělesněním luxusu. Klenotníci, hodináři, obchody s koženým zbožím, butiky a parfumérie. Tahle společnost vznikla před více než 135 lety. Zábavnou formou vám zde dokáží přiřadit dokonalou vůni na míru. Původní parfumerie Penhaligon byla na Jermyn Street asi 180 metrů odtud. Dnes je to známá značka s obchody po celém světě a s pár slavnými zákazníky. Musím říct, že to tady voní nádherně. Můžete mi něco říct o parfémech, které prodáváte? Máme tady širokou nabídku vůní od velmi starých až po aktuální novinky. Naše první vůně vznikla roku 1872, takže stále používáte originální receptury z té doby? Ano, stále prodáváme Hemen Bouquet, což byla první vůně Williama Penhaligona. Moc ráda bych věděla, která vůně ke mně podle vás jde. Tak to bychom měli vytvořit váš parfémový profil. Jaký druh vína preferujete? Jsem jednoznačně milovnice červeného vína. A máte nějaké koníčky, vnitřní či venkovní? Ráda cvičím uvnitř, ale také bývám ráda s dětmi venku. Dobře, ráda tancuju. Nejdříve vám ukážu vůni Artemisia. Je to jeden z nejoblíbenějších parfémů. Přivoňte si. Dobře. Trochu vás pohltí, že? Ano, je to opravdu romantická vůně. Teď vám ukážu trochu srandovní vůni. Jestli máte ráda gin a tonik, tak si ji zamilujete. První, co ucítíte, je totiž aroma ginu s tonikem. Ano, už to cítím. Tohle je Peony, naše nejnovější vůně. Když si k ní přivoníte, pomyslíte si, že je to tradiční květinová vůně. Ale to ona není. Samé květy. Ano, je taky úchvatná. Řekněte, že si nemusím vybrat. Obávám se, že musíte. Tak dobře, jsou to velmi odlišné vůně. Já si tedy vyberu gin s tonikem, nebo spíš náznak ginu s tonikem. Dobře. Johnny Pursling, prosím. Dobře, já vám ji stříknu na zápěstí. Mohla byste jen... Ano, přesně. A víte co? Skvěle by se hodila k citrónu a ledu.